Počkej, já... Ona vlastně nějaký matilo! Já ji neumím! Pičo, ne no, blink! Ještě blink, blink! Jak ho ale přeletěl, vole! Wow, zabíhá! Není to sen, že ne? Ej, to zlatíčku měl být před minutou, nebo dvěma. Piča, nenatáčej kurva. Pičo! Čemu to je na tu čupku? To je čupka zulená. Hej, ale fakt. Co dělala čumková? Už se pověsila na Takže teďka bude rozhovor. Takže Kači, s kým se dneska zhulila? S Dianou. Jo? Jo, tak to jo. Jak se cítíš? Zhuleně. Jo? Už zhuleně? A už jsem to Zhuleně zapomněla. No, zhuleně. Jo. Tak dík, tak čau. Tak